Poxi, poxi, salaia na conisca e poiadema na uca. As cucáticas a cuca, cucu, cucu. Ma cucáticas a cuca, la ma panenca za plakei. Ma cucáticas na cuquei, ma panenca na plakei. No, krásný. A ještě skákal pes Dobře. přes ovesce zelenou louku, Louku. šel za ní myslivec, myslivec. pel na klobouku. Louku. Pejsku náš, co děláš, pojď tak skákáš dále, já jsem sám, nejsem skák, vůz a skákal dále. Krása. A ještě bu, já tu slaším, A teď pozdrav maminku, řekni mami ahoj, za mámy mamince. Jsem, mamince, tak. Ukáž.